Vítám vás u svého pravidelného čtvrtečního čaje o páté a povíme si takové aktuální věci z Británie. No takže asi to o zásadní je, že teda, jak víte, koná se tu Euro 2020, což je vtipné, koná se 2021 a 2020, no. A vy o tom víte asi více než já, protože jste pravděpodobně, nebo ten, kdo z vás je fanoušek, tak fotbalový, tak víte víc než já. No. Já z toho vím akorát to, že bydlím ve Wembley a když jsem v pátek minulý pátek, když jsem si šla koupit do svého oblíbeného Lidlu jaksi páteční nákup ňamek na víkend, tak tam bylo nacpáno hrozně moc lidí a byla tam strašně velká, jako strašně moc policistů a fanoušků a tak, ale to je teďko skoro pořád teda. A tak jsem si říkala, co se to tam děje a taky spousta lidí s kamerama a pak jsem si řekla, jejky, tady je nějak moc Skotů. A taky, že jo, hrál se zápas Skotska a Anglie. A byla to divočina. Mimochodem bylo vtipné, že to skončilo vlastně 50-50, tedy chci říct vlastně remízou. A no, to bylo takové trošku jako symbolické a Britové to brali celkově, jako vzali hodně, hodně osobně si to vzali, víte co, je to takový trošku, když do toho vezmeme kolem takovou tu omáčku s tím, že Skoti se chtějí trhnout, tak je to takový zajímavý. Nicméně zajímavý pak bylo, že jako fakt ten večírek potom byl hodně divoký a ve Wembley bylo dost rušno, takhle to řeknu. A je fakt, že jako i nejenom ve Wembley, ale i v centru Londýna a jako skotský fanoušci udělali šílený bordel pak v centru Londýna a je pravda, že potom ráno, myslím v sobotu ráno, potom fakt chodili a sbírali odpadky, ty skotský fanoušci po sobě uklízeli. To bylo docela dobrý. Tak to jako jsem víceméně zaznamenala, jinak jsem se pokusila natočit totiž už předtím v pátek, že vám něco z toho jako zveřejním, ale já moc nevím, jestli to je slyšet, to, co jsem říkala, nebo ne. Takže radši spíš takhle to shrnuju. No a jinak samozřejmě jsem byla ráda, že Skotům to Češi ukázali, že umí hrát fotbal. A teď bylo pro mě vcelku vtipný teďko, jak hráli včera. Předevčírem hráli England a Anglie a Anglie a Česko. A to bylo těžký, protože já jsem si říkala, a teď jsem ráda, že nejsem fanoušek. Protože já bych nevěděla, komu fandit. Ne, fakt, bylo by to těžký, prostě jako nemůžete se očklíbat nad někým, kdo vám prostě pošle dopis, že můžete zůstat a oprozovat po Brexitu v Británii, jako jo. Takže jako vlastně, jako je to těžký, protože vlastně chcete, aby vyhráli Angličani, že jo, posunuli se, jako vlastně vám to je jedno, protože prostě banda kluků, co se honějí za míčema nebo chlapů, tak se pojhonějí, že jo, ale prostě tak jako přejete těm Angličanům, no ale když oni s nima hrajou, ty český kluci. Což jako vy taky máte rádi tuhletu zemičku, že jo? Takže prostě pro mě dilema, to je přesně to, co já říkám, prosím vás, nikdy spolu nehrajte Angličani a Češi, nikdy spolu neváčete Česká republika a Británie. Prosím vás, jako byl by to pro mě fakt těžký, jo? Takže tohle mi nedělejte. Takže já jsem tam ani se, to musím říct, že jsem si chvíli říkala, že se půjdu do Wembley podívat, když budou hrát, jako já jsem jako ve Wembley, ale nejsem úplně blízko stadionu, mám ke stadionu, to mám asi 7 minut ostřejší chůze. Takže, a pak jsem si říkala, ne, nikam nejdu. A navíc pak ještě jsem zjistila, že tam má přijet princ William a Kate a podpořit anglický tým, tak jsem si říkala, ne, to bude prostě jako masakr, tam bude strašně, strašně lidu. A nadspánu, jak jsem tam nakonec nešla. No ale, takže to bylo takový, jako, to bylo asi takový to hlavní, co se dělo teďko, nebo co se děje. Takže jako v podstatě žiju v oblasti Londýna, kde je teďko vlastně během eura hodně rušno, abych tak řekla. A já jsem takový ignorant, že jediný, co mě z toho zajímá, je, abych se přes ty davy občas divočejší dostala do svého Lidlu. Takže prosím vás, takový ignorant já jsem. Ale to víte, laciná mrkvička je laciná mrkvička. Tak, teďko pokročíme. Včera vtipná událost, totiž vážná událost. Poprvé, nebo
po dlouhé době, vlastně od, myslím, že naposled to bylo 11. března, se Boris Johnson, britský premiér, šel na audienci ke královně, nebo na audienci. Oni mají vždycky takovéto pravidelně každou středu vždycky chodí pravidelně říkat prime minister, ministerský předseda, vlastně referuje královně, co se děje, ona se vždycky vyslechne ze slušnosti, no a něco k tomu řekne a pak si zase jde, že královna nesmí zasahovat do dění země, ale nicméně jednou z nejinformovanějších osob, co se kde v království šustne, kromě toho má ještě své jiné zvědy. No a co na tom bylo vtipného, že obvykle to bývá tak jaksi privátní záležitosti, ale protože to bylo opravdu kvůli pandemii, se to nemohlo konat, takže vlastně od toho března 11. to nebylo, takže teď to bylo takové jakoby velké wow a byli u toho začátku setkání, zase točilo na kameru. A tam bylo prostě slyšet, to bylo takové vtipné, protože královna prohlásila, no a co ten chudák, řekl, co ten chudák minister zdravotnictví, jako poor Hancock, řekla. Její veličenstvo Alžběta II. Se setkala krátce tedy s ministrem zdravotnictví a doslova toto o něm řekla. Tedy právě jsem mluvila s ministrem zdravotnictví, chudák chlapík, tomu dodala. He is full of, jako on je plný, a teď přemýšlela, jako hledala slovo. Ovšem Boris Johnson do toho skočil a řekl full of beans. Ona zřejmě řekla, jako, že je plný, a takhle vám to řeknu, myslím si, že být ministrem zdravotnictví jakékoliv země v téhleté době není nic extra, protože na vás každý plive. Všichni jsou naštvaní. Někdo chce, abyste zakazovali ještě víc, někdo zase chce, abyste uvolňovali ještě víc, někdo chce, abyste ještě víc vakcinovali, někdo chce, abyste vůbec nevakcinovali, někdo chce, abyste otevřeli hranice, někdo chce, abyste ještě víc zavřeli. No prostě buďte ministr zdravotnictví, to je teď úplně nejlepší job všude na světě. No a samozřejmě tak, že královna ho chtěla politovat, že toho má jako hodně a takhle nějak to z toho i vyznělo, jako co tak jako vidíte to video. No a ovšem jako Boris Johnson toto skončil a řekl full of beans, čili místo, aby prostě řekl, jako, že je jako plný chudák, jako, že toho má jako hodně, že má jako plnou hlavu. A on do toho řekl full of beans, což je jako plný fazolí, což ovšem jako ale znamená něco úplně jiného. V angličtině to znamená, jako, že je jako prostě z toho celý nadšený a úplně happy. A což samozřejmě to celý jako úplně rozbouralo královnu všechno, takže takhle nějak. No a pak spolu mluvili už jako bez kamer v nějakém jako konverzačním duchu, ale jako je to něco, co včera pobavilo jako hodně Británii. Ale myslím si, že to je dobře, protože to jako lidi už to potřebovali se trochu pobavit. No, jinak samozřejmě, prosím vás, Meghan, teď Královský palác, já už jsem o Harry Meghan nemluvila dlouho, já myslím, že vy máte informace dost, protože mám trošku pocit, dokonce mám pocit někdy, že se tady na ostrovech mluví méně o královské rodině než v Česku. Já mám pocit, že nevím, jestli se mi to tam teda nabízí, ale když se třeba dívám na takovou tu hlavní stránku ze Seznamu, tak mi tam vždycky pořád někdo tam něco nabízí a drby o královské rodině. A já mám pocit, že jsou Češi posedlí královskou rodinou úplně jako britskou. Jako na to, jak byli novináři naštvaní kvůli Brexitu a že nic nebudou psát o Anglii a potom a všechno o Británii, to jsou ty zlí Angličani a ble, ble, ble. A najednou prostě po Brexitu všichni o nich pořád píšou a vlastně pořád královská rodina, čtete o ní daleko častěji, než o Ursule von der Leyen a dalším prostě jako šikulích z Bruselu a tak dál, tak si říkáte wow, tak ono to zase až tak jako dramatický nebylo. Ale je teda pravda, znovu opakuju, já mám z toho radost, že po tom Brexitu, že potom, jak se vlastně Britové opravdu ukázali, že se semkli ohledně celé té vakcinace, tak no, jako ono to jako nakonec nebylo úplně jako eňoňuňo, ale ukázali, že mají nějaký bojový plán, šli do něj a ukázali, že jsou schopní a flexibilnější než Evropská unie. To na tom bylo zásadní. To jestli očkování dobře nebo špatně, to je úplně jiná otázka, ale důležitý bylo vidět, že prostě fungují. Já to pořád opakuju, protože z toho mám radost, protože to bylo ukázání toho, že prostě Británie vlastně udělala pro sebe dobře, že odešla z Unie. V tomto smyslu vlastně najednou ukázala, že v krizových situacích je flexibilnější. Teď je na tom teda v podstatě, ale ve výsledku stejně jako i ty, kteří nestíhali očkovat. Jo? To je jako druhá vtipná story. ale jednu strašně důležitou věc to splnilo a to je, že opravdu od té doby začali brát
i novináři a média vážně Brity. A teďko vlastně a dokonce i zbytek, bych řekla, lidí je vzal jako na vědomí a už přestávají v Evropě, co tak vidím i v Česku, takový ty negativní nálady vůči Británii. Jednak u hodně jako lidí, kteří předtím byli kvůli tomu na ně naštvaný a jednak i ohledně novinářů a tak. Takže to je hrozně důležitý, to je hrozně fajn. A pro mě to tohle to vlastně splnilo ten účel. Jediný prostě ošklivý šklebení, se který pořád zůstává z Bruselu, to je v pořádku, to je prostě zrazená, zhrzelá druhá polovička, od který ta jedna odešla. Tak v pořádku, logický, tam to bude ještě chvíli trvat, než se to dají dokupy. Ale tohle to splnilo, tenhle účel, OK. Nicméně pořád teda jsou ty informace o té královské rodině, to mě vždycky pobaví. No a když jsme u královské rodiny, tak Harry a Meghan. Samozřejmě Harry a Meghan mají po té své úžasné show ještě jako nějakou další prostě show, kde se prostě vyspovídávají místo, aby si zašli prostě, jsou v Americe, že jo, kde nějaké to krásné křeslo, k tomu psychoanalytikovi si došli a nějakým způsobem s tím vším, co mají v sobě, psychicky ho vyrovnávali, no tak se s tím vyrovnávají v průběhu té show. A došlo to až tak daleko, že dokonce vlastně teďko Královský palác, kupodivu královna, ale po velkém teda tlaku členů královské rodiny, se rozhodla, že poprvé po neuvěřitelně dlouhé době, v podstatě věčnosti, co je na trůně, tak prolomí takové to nedotknutelné don't complain, don't explain, never explain, což znamená jako nikdy si na nic, co o tobě řeknou, nestěžuj, nikdy nic nevysvětluj, prostě nech to, ať to žije svým životem. Královská rodina to většinou řešila tak, že vždycky, i když veškerý personál, veškerý pracovníci Buckinghamského paláce, Kensingtonského paláce, Clarence House, jo, všichni prostě měli musí zachovávat přísnou mlčenlivost, musí být velmi diskrétní, tak přesto jakože vždycky unikaly informace nenápadně. Vždycky to působí tak, jakože královská rodina jako povolí nenápadný únik některých informací z některých jako zdrojů. Jo? Takže takhle se to občas jakoby vyrojilo, ale nikdy se nemohlo takto popřít některé věci, které byly, nemůžete úplně popřít takhle. Jo? Můžete takhle jako jemně některé věci korigovat, ale nemůžete na takovýhle jako velký, je to trošku jako když se bráníte prakem, když na vás někdo prostě střílí z kanonu, jo? To jako nejde. Takže oni změnili ten způsob, a královna nedávno tedy vydala rezoluci nebo jako rozhodnutí, že velké nepravdy bude královský palác tedy popírat, respektive uvádět některé skutečnosti bude na pravou míru. A už se opravdu začalo a začaly velmi zajímavým způsobem, protože opravdu jako vážné obvinění z rasismu královské rodiny, to bylo opravdu princ Harry opravdu od tohoto nikdo nečekal. Princ Harry byl velkou hvězdou královské rodiny, lidé ho milovali, protože princ William je takový, i Kate, oni jsou takový klasický reprezentantní, jsou takový jako klasik, jsou přesně prostě takový trošku konzervativní, svým způsobem vlastně velmi nudní, ale vlastně stabilní, to, co očekáváte od budoucího krále. No a princ Harry byl vždycky takový, jako, a vždycky, když něco řeknou, jako fajn, je to dobrý, OK, ale není to většinou vtipný. Ale princ Harry byl vtipnej, byl jak se tomu říká, spontánní, ale lidi ho milovali. Byl to vlastně nakonec nejoblíbenější člověk královské rodiny. A vlastně nakonec to dopadlo tak, že on v podstatě po tom interview s Meghan, nebo nejen potom, ale v podstatě Meghan ho nakonec, a oni všichni přijali lidi, královská rodina, všichni přijali Meghan s otevřenou náručí. A postupně jste vlastně zjistili, že Meghan na něj začíná mít velmi špatný vliv a najednou kolem toho ten milej, vtipný kluk začal úplně měnit a najednou prostě ještě vrchol tomu všemu odjede do Ameriky a odtamtud začne prostě plivat ošklivý věci na svoji rodinu, který předtím vůbec jako tvářil, že mu nevadí a tak. A je tam vidět ten vliv. No a takže nakonec skutečně královská rodina se rozhodla, že to tedy bude dělat jinak, že to změní. A teďko ta poslední vlastně věc, která jde, tak je, že i zdroje z královského paláce znovu vlastně opakují, znova se tady dokonce až je to tak, že se vlastně začalo otevřeně říkat, prostě normálně řekli, že Meghan je sociopat s narcisistickými sklony, což je jako velmi silný a v podstatě vlastně to udělali na základě toho, to řekli vlastně i odborníci a udělali to
na základě jeho chování, kdy vlastně ona není schopná normálně klidně logicky komunikovat, snaží se oddělovat partnera od zbytky jeho rodiny, neustále se patologicky cítí jako oběť, aniž by jí vlastně bylo něco děláno, neustále šikanovala lidi kolem sebe, vlastně najednou začínají se ukazovat, vlastně Buckinghamský palác v podstatě povolil pracovníkům, kteří s ní byli proti, aby prolomili tu mlčenlivost, aby tady mohli říct, co všechno se tam dělo, a začínají se ukazovat dost ošklivé věci. A jako Meghan rozhodně nevypadá jako... Teď, když se bude odhalovat pomník princezny Diany a Meghan, která se snaží jako vžít do její velké role, že byla taky taková utlačovaná, něco všechno. Takhle, jestli Meghan přijede, tak jako moc velké přivítání tady mít rozhodně nebude. Pochybu, že se sem pohrne. Prince Harry je tady vítán, ale jako už to začíná být taky jako trošičku přes čáru. Takže jako... Královská rodina tedy začíná trošku více se otevírat světu a komunikovat a uvidíme, co tedy bude dál, takže asi takto. A co na to říct víc, tak to jsou takové novinky, to k čaji o páté pravidelně ve čtvrtek a příští čtvrtek zase, a v neděli se těšte na nějaké zajímavé téma, a já vím jaké, bude to zase o svobodě projevu a bude to o televizích. A vemu to trošku z gruntu teda. A tentokrát i o českých. A nebudu si brát servítky, moji milí. Mějte se zatím hezky. Hezký den. Děkuju za to, že mě odebíráte. Pokud si mě neodebíráte a přijde vám nějak zajímavá, nebo tedy to, co říkám, tak si mě prosím dejte odběr, dejte i like a případně mi nechte nějaký komentář. No prostě mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.